Jak mnozí z vás vědí, před nějakou dobou dropoval na mém e-shopu touchgear.cz můj první merch. Právě teď máte speciální a poslední možnost zakoupit poslední kusy se slevou, ale pozor, 9.10. o půlnoci merch na dobro z e-shopu zmizí a již nikdy nepůjde koupit normální cestou. Využijte slev, udělejte sobě i mě radost, předem vám moc krát děkuju a my pokračujeme ve videu. Odkaz na e-shop v popisu, anebo v prvním komentáři pod videem. Ahoj, já jsem Kstero, vítám vás u dalšího videjka a dneska se podíváme opět na další nejlepší divácký replay týdne. Zvoral jsem to, přiznávám se, přiznávám se, zvoral jsem to, byl update a mně nedošlo, že když je update, tak potom nebudou fungovat ripley, což mě opravdu hodně mrzí, protože jsem pro vás měl opravdu hezký replay, opravdu hezký bitvy, který by byl hezký na videjko, další 7000 tisícovka s KPZ, nějaký další hezký NDRTčka, bohužel byl patch, mně to nedošlo, nepřetočil jsem se videa, tím pádem všechny replay před pečem jsou nepoužitelný. Což mě opravdu mrzí. Naštěstí máme v komunitě, u nás na Discordu, odkaz když tak v popisu pod videem nebo v prvním připnutém komentáři. E, máme docela velký množství gamerů a samozřejmě e, dobrá bitva na sebe nenechala dlouho čekat. A už tady máme opravdu nádhernou bitvu, late game carry. Ta bitva se mi moc líbila, opravdu doporučuji dokoukat do konce od hráče PT. E, Doufám, že to říkám dobře. Já mu říkám PT i na streamu. Na YouTube má Nick Putt, říkám Pt, říkám mu uh, PT, PT, Just PT. Uh, máme tady PT -ho, uh, v K91 na Rockfieldu, což je mapa, na který vydáme docela uh, hodně diváckých právě replayů, což je což otázka, jestli to je náhoda, nebo jenom jestli ta mapa je opravdu natolik dobrá na nějaký late game keríčka. První věc, co mě teda zaráží, PT. Máš autoloader na tři rány. Co je ta munice? Jak chceš vydělit 10 třema. Jak chceš vydělit 23 třema? Doporučuji to budu vozit uh, ty amole auty, uh, prostě pokud máte autoloader, tak děleno třema, aby to číslo. Uh, vždycky vycházelo na ten celý jeden klip. Um, a v, v podstatě to je jako asi úplně jedno, uh, ale. Moje OCD mi nedovoluje tady to nechat bez, bez poznámky. Je to teda Rockfield, je to v desítkovém matchmakingu, jenom dvě devítky na každý straně, no a tady se objevila E100 s rank, myslím se, že s rank 30 kamufláží. První rána, tady přijde druhá rána, tady ten bounce, já bych přísal, že šel sem někam opravdu do čistého boku té turety. Ta rána Bouncela, což upřímně moc nechápu, No a tadyhle, uvidíme, jestli PD probije, probije. Pravděpodobně tam má kalibrovky podle reloadu. K9-1 disponuje naprosto skvělým dělem. Máte rychlej reload na to, že máte zásobníky na 3 rány, máte 350 alfu, to znamená 1050 barst. Jediný trošku problém taky interklip 3,5 sekundy. Vlastně vysypete celý zásobník 7 sekund. Ale i to je dostatečný a K9-1 byla dlouhou dobu jedna z mých nejoblíbenějších a považoval jsem ji za jednu z nejlepších devítkových hevin. Uh, což si myslím, že stále platí, že je jedna z nejlepších, opět už jsou uh, to jako samozřejmě nějaký třeba trošku lepší tanky, uh, třeba 50TPčko prototyp, ale k 9 má určitě že, uh, pořád své místo a je to strašně dobrý tank. Tak PT tady jako čeká na tu ránu, uh, nabil Golda, uh, samozřejmě s Goldama, uh, s kalibrovkama není problém probít e s ze zepředu, a tadyhle PT píklas 121. Špatná rána na vrchní plát, uh, tady tu ránu vůbec neměl střílet, vrchní 20 21 kort pod takovýmhle úhlem je opravdu, dá se říct, autobounce. Uh, takže tady to zatím nevypadá úplně dobře, uh, když se podíváme na ten tým, Skoro je zatím 2-2, ta 5-7 hevina tady vlevo dole pravděpodobně to bude mít velmi rychle za sebou. No ale díky tomu, že K9 jednička má docela rychlé reloadu zásobníku, něco kolem těch 14 sekund plus minus, uh, tak PT už má nabit. Bohužel mu tam nestačila gandeprese, ten nástroj má 7 stupňů gandeprese. Ale nestačilo mu, tak si řekl, hm, já jsem tam jako trošku zbytečný na té pozici, už tam nemám úplně co střílet, nebo předpokládám, že takovýhle myšlenkový proces se mu hnil hlavou, a uh, že zrotuje. Uh, Rotnul jsem doprava, bohužel dostal nepříjemnou ránu od té wafle, uh, ten týpek tam mohl a nemusel sedět, uh, já bych pravděpodobně asi tam krosnul taky, taky bych ji koupil. Uh, doteď byl full HP, takže si tu ránu mohl dovolit, uh, teďka má aspoň pozici. Tady teda nevím, co dělá, asi se rozmýšlel, asi přemýšlel, co má dělat, kam má jet, ale přijdeme, že tady docela vejstí, řekněme svým časem. A tady dostal nepříjemný spot, což bylo pravděpodobně tady od toho gerila nebo od té wafle možná vzadu. Takže je to tady hodně, hodně pasivní replay, PT to hraje jako hodně opatrně. Naštěstí se mu to vyplatí, naštěstí se mu to vyplatí, že držel hápka a že se nikam nehrnul. Potká tady tu wafly, wafle obouncuje, což je samozřejmě, což je samozřejmě štěstíčko. No a teďko začíná náš tým prohrávat, je to teda 3 ku 4. A povede se mu tady jedna rána a vaše z 8 teda dopíná. Kdyby bych si přebyl zásobník, tak K9 má dostatečně rychlej klip na to, aby si nabil klip, což mu dochází, přebíjí se klip výborně. No a teďka jsou teda v situaci 2v3 proti s 75 full HP grillovi a je tam ještě 5 sumy která teďka úplně přesně nevím kolik má HPček, ale za malou chviličku se to dozvíme. E, naštěstí to naše spojenecký TD -čko je taky ještě full HP, to znamená e, bude schopný potankovat nějaký rány. Vidíme grill full HP, s 7.5 a nějakých 16 damage, Uh, v 16 HPček. Uh, 5 jsem na stále není spotlá, 5 jsem na je spotlá tady vlevo, uh, je na 11 stovkách. Musel by si rolnout o 50 na zásobník uh, víc, aby si ho uh, rollnul rolnul na ten klip. Když bych dělal teďka ránu za 400, No, a samozřejmě uh, měl to štěstí a dopíná. Takže uh, tady RNG, samozřejmě, pomohlo. Dopíná tu 5-7 hevinu, no, a už má 2 kilo a 3400 demič. Uh, teďka tam ta demič začne naskakovat už docela příjemně rychle. Uh, má dobrou pozici, má výborný tank na takovouhle, uh, na takovouhle situaci, má dobrou mapu na tady tu situaci. Uh, právě díky tomu, že tady na tom Rockfieldu strašně moc. Uh, kopců a kamenů, tak se tady dá různě schovávat, různě mezi nimi kličkovat a teď se podíváme na to, jak PT tady tu situaci vyřeší. Je to velmi nepříznivá situace, dohromady mají v součtu nějakých plásnů 3400 HPček, něco takového. bude docela důležitý, jestli bude mít ten grill v ložku. Jestli bude mít ten grill v ložku, nebo takhle, pokud nebude mít vložku, tak to grilla určitě zabije o ránu rychleji. Každopádně S75 PT ho píkuje, PT krásně se čeká s ranou na trek, a teďka si řekl, že se bude věnovat tomu grillovi. Má nabitý hečko, zkouší ránu. Na grill naštěstí tu vložku nemá, což mu teďka ohromně pomůže s tím damage outputem, protože káčko má velmi pěkný hečka, nepletu se 420 alfa a to samozřejmě zaštípe. Díky tomu rychlému reloadu, tak už má v podstatě skoro nabito, zároveň si velmi dobře kontroluje, jestli mu ta S5 jede, ten grill byl jako dobrý placený herec, tady to jako, Uh, nevím, co úplně předváděl. Každopádně SM5 má na zádech a teďka musí akutně zabít toho grilla. Uh, pokud by ho nezabil, pravděpodobně by ho zabila ta grilláž. Má ještě jednu ránu, musí proměnit ideálně s trekem. Uh, tadyhle to prováhal, tadyhle jako ta rána měla padnout určitě dřív. Naštěstí ta S5 neproměnila a on teďka není ani na max roll. S5 má max roll 575 na APčku, uh, není teďka na roll. Kdyby se třeba zramoval teďka a ta S5 asi dala ten vykřičník, tak by to bylo o ničem jiným, ale naštěstí to se nestane a uh, tadyhle tady by to už neměl být žádný uh, velký problém. Uh, první rána hitem samozřejmě do věže, S5 bouncela, druhá rána a pojišťovací bude tady ta třetí. Ta S5 si ještě hezky odsouvla a zůstala stát uh, bez hnutí, takže uh, PT. Topí na 5 Vyhrává tady tu bitvu uh, 1v2 se čtyřma kilama a skoro 7000 damage na damage counter, což je opravdu krásný výsledek na devítkou heavenu a uh, byl, ačkoliv tam bylo docela, řekl bych, relativně dost chyb, bylo tam hodně playtvání času, byl tam neúplně sebejistý aim, tak ta bitva výsledku dopadla velmi dobře a uh, byl to moc pěkný výkon. Jak jsem říkal, 6800 damage, dokonce 6800 damage, 1802 base expů, což je hodně velký číslo, a uh, samozřejmě odcelovka, válečník, MK a velká ráže. Uh, opravdu pěkná bitva s pěkným zárobkem, já Pt mu děkuji za tady tu bitvu a pokud byste i vy měli nějakou opravdu luxusní bitvu, tak mi ji pošlete na náš komunitní Discord, ještě jednou odkaz v popisu uh, do sekce replay a v pár slovech tam popište uh, proč by měl být ten replay vybraný, nebo co je v něm zajímavého. Rovněž bych taky rád připomenul, že až, nebo že už pouze do 9. října je na mém e-shopu touchgit.cz dostupný můj merch Uderem půlnoci 9.10. AK z 9. na 10.10. 10. merch zmizí z e-shopu a už nikdy nepůjde normální cestou koupit. A nikdy nedostokne. Poslední možnost si koupit moji první kolekci Allies, Enemy Enemies merče, uh, teďka tam jsou docela výrazně slevy na e-shopu, potřebuju trošičku uh, prohnat ten sklad, takže uh, pokud si chcete udělat radost a mě chcete výrazně podpořit, tak budu moc rád, když uh, zakušíte právě třeba nákupem merče. Takže jenom z tohoto videa, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte hodit palec nahoru, nezapomeňte odebírat, ať vám neuniknou žádný moje další kontenty, a uh, nezapomeňte odebírat moje další kanály, Xtrogové Azus Clip, jak Xtrogové z Wild Rift, kde tak nějak vychází uh, další videjka, shorts a případně nějaký další kontenty. Děkuji moc, že jste koukali a my se vidíme u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.